Začátky hornického dobývání hnědého uhlí v severních Čechách sahají až do konce středověku. Pro nedostatek a stále stoupající cenu dřeva k výrobě dřevěného uhlí pro hutě se pozornost začala obracet k výskytům hnědého uhlí. Nejstarší záznam o těžbě hnědého uhlí v podkrušnohorské hnědouhelné pánvi nalézáme ve staré duchcovské městské knize. Podle ní zakoupili dne 16. března 1403 čtyři občané z Míšně, pravděpodobně horníci, od duchcovského občana Stysly jeho podíl na uhelné šachtě. Na dobývání uhlí na Mostecku se v minulosti značnou měrou podílel osecký klášter. Počátkem 17. století bylo uděleno privilegium exkluzivum, výhradní povolení mosteckému občanu Janu Vajdlichovi na dobu 15 let. V něm se praví, že Jan Vajdlich našel na statcích oseckého kláštera u hrobu a města Mostu u Havraně uhlí, že se přičinil o úsporu dřeva tím, že v kamnech topil tímto uhlím a uspokojivě vytápěl pokoje. Z roku 1763 je dochována písemná zmínka o uhelném dole, patřícím klášteru ve Střimicích u Mostu. Je také zmíněno právo obyvatelstva dobývat uhlí pro topné účely. Z dolů bylo využíváno pouze hrubé kusové uhlí. Moury a drobné uhlí se spalovaly na místě. Získaný popel se prodával jako hnojivo. Počátky systematičtějšího dobývání spadají do doby krátce před rokem 1790, kdy dvorním dekretem ze dne 6. 8. 1789 bylo takzvané minerální uhlí zařazeno do horního regionu, čili stalo se nerostem vyhrazeným, patřícím českému králi. První otvírky ložisek hnědého uhlí na severu byly vedeny vždy v blízkosti výchozu ložiska a byly to zpravidla neplánovitě vedené lomy nebo rumpálové šachtičky nepatrných hloubek, které nebyly ani řádně zabezpečovány a provozovaly se podle libovůle jednotlivých majitelů pozemků. Teprve počátkem 19. století se dobývání hnědého uhlí začalo rozvíjet na průmyslové úrovni. Těžaři se postupně a ve stále větší míře stávali majitelé panství a velkostatkáři, to je šlechta, a pozornost tomuto odvětví začala věnovat i vláda. Nařízením gubernie bylo zakázáno spalovat uhlí jen za účelem získání popela pro hnojení půdy, jak to bylo dosud mnohde zvykem. Panstvo obvykle vystavilo v okolí dolů malé cechovní domky, kde bydlel Štajgr, který pocházel z některého z rudných revírů Krušných hor a ten si sebou přivedl kvalifikované horníky z řad svých příbuzných a známých. Dobývací práce se prováděly tenkrát pouze v malých hloubkách do 30 metrů, většinou nad hladinou spodních vod. Počínající rozvoj uhelného hornictví byl silně utlumen napoleonskými válkami. Nebylo dostatek dopravních a odbytových možností, nedostatek prostředků k zamezení a nápravě důlních škod a technické omezenosti důlních zařízení. K oživení těžby po napoleonských válkách přispělo zahájení dopravy uhlí po Labi do německých zemí v roce 1830. Rokem 1848 padla nejen robota, ale i překážky v dobývání hnědého uhlí na severu Čech. Horní zákon ze dne 23. května 1854 umožnil volné nabývání hornických oprávnění v rámci zákonných norem. Toto mělo za následek jednak účast cizího kapitálu v hornictví, jednak rozmach dolů, které byly zakládány již v hlubších částech pánve s většími náklady. Umožnilo to také zavádění prvních těžních a vodotěžních strojů. V roce 1856 byla zahájena výstavba C a K Ústecko-Teplické železnice, která se stala hlavní dopravní tepnou pro dopravu uhlí. Období mezi roky 1858 a 1874 byla vybudována centrální revírní železniční síť s napojením i ve směru na Cheb a z Mostu na Prahu. S malými změnami v trasách, samozřejmě značně zmodernizovaných, slouží v podstatě tato železniční síť dodnes. Druhá polovina 19. století tak představuje historický předěl a mohutný impuls k nebývalému rozvoji dolů.
Těžba uhlí v severočeském hnědouhelném revíru v roce 1867 překročila 1 milion tun a v roce 1890 už 10 milionů tun. Pokrok zaznamenal i vývoj techniky dobývání, který umožnil postup do větších hloubek. Za Duchcovem na dole Alexandr již v roce 1893 hloubí jámu do úrovně 332 metrů pod povrch, v té době nejhlubší jámu na uhelných dolech. Byly zakládány velké těžební společnosti a počty otevřených dolů se uvádějí ve stovkách. Probíhalo slučování těžařských podniků do větších důlních provozů, jakož i připojování malých uhelných dolů k větším dolům, čímž vznikaly nové větší těžební celky, disponující většími peněžními prostředky, což umožňovalo rychlejší provádění investic potřebných k rozšiřování stávajícího provozu a k hospodárnějšímu dobývání hnědého uhlí. Takovým způsobem vznikly i nejdůležitější těžařské společnosti v Chomutovsko-Mostecko-Teplicko-Ústeckém hnědouhelném revíru. V roce 1871 byla založena mostecká společnost pro dobývání uhlí Brixer Kollenbergbau Gesellschaft. V roce 1876 CK státní hnědouhelné doly v Mostě Braun Kollenbergbau des KK Erars in Brix, které převzaly celý důlní majetek bývalé Duchcovsko-Mostecko-Chomutovské hnědouhelné akciové společnosti Dux Brix Komotauer Braun Kollen Aktion Gesellschaft, označované někdy též jako dlouhá společnost Lange Gesellschaft. V roce 1889 bylo založeno těžařstvo lomských uhelných dolů Gewerkschaft Brucher Kollenwerke, změněné pak na těžařstvo lomských uhelných dolů akciová společnost Gewerkschaft Brucher Kollenwerke AG. V roce 1890 byla utvořena severočeská společnost uhelných dolů Nordböhmische Kollenwerks Aktien Gesellschaft. Na začátku 20. století byla v roce 1910 založena česká obchodní společnost Böhmische Handelsgesellschaft a celá řada menších uhelných těžařstev. Těžba i nadále rostla a přes malý pokles v letech první světové války se do roku 1930 pohybuje okolo 15 milionů tun. Mnichovská dohoda vydala do rukou hitlerovského Německa české pohraničí a s ním i uhelnou pokladnici severočeského hnědouhelného revíru. Téměř 7 let byl revír začleněn do hospodářství Třetí říše. Majetek české obchodní společnosti se v červnu 1939 stal základem tzv. SUBAK, Sudetendeutsche Bergbau Aktien Gesellschaft. Mostecká uhelná společnost a severočeská uhelná společnost se sloučily se SUBAK v listopadu téhož roku. V roce 1940 koupila SUBAK lomskou společnost, duchcovskou společnost a společnost Dolů Britannia. Na začátku roku 1941 byla SUBAK začleněna do koncernu Reichswerke Aktiengesellschaft für Breck und Hüttenbetriebe Hermann Göring. Hnědouhelné bohatství bylo od prvních dnů okupace zapojováno do válečného průmyslu. Začala výstavba velkého chemického závodu na skapalnění neboli hydrogenaci hnědého uhlí, proslulé Hydrierwerke v Záluží u Mostu. Nový závod měl být prostředkem k nejpotřebnějšímu využití uhlí, k jeho přeměně na pohonné hmoty. V rámci SUBAK se začaly spojovat menší doly ve větší celky a začíná přechod na velkolomovou těžbu. Do povrchových lomů přicházejí výkonnější bagry a nový typ velkých kovových vozů pro dopravu zeminy, takzvané samovýsypné vozy. V letech druhé světové války dochází k poklesu produktivity, ale díky dvojnásobnému navýšení počtu dělníků, převážně z řad zajatců k růstu těžby, která v roce 1943 překračuje hranici 20 milionů tun.
Po ukončení druhé světové války a po znárodnění všeho soukromého dolového majetku v Československu dekretem prezidenta republiky doktora Edvarda Beneše ze dne 24.10.1945 dochází k dalšímu přelomu v historii celého Chomutovsko-Mosteckého-Teplicko-Ústeckého hnědouhelného revíru. K ústřednímu plánovacímu řízení všech uhelných dolů, nalézajících se na území tohoto revíru, byl v roce 1946 zřízen samostatný hornický národní podnik Severočeské hnědouhelné doly, národní podnik se sídlem v Mostě, který převzal do své správy skoro 70 znárodněných hnědouhelných dolů a stal se tak, co do počtu dolů i do výše těžby, největším hornickým národním podnikem Československé republiky. Z tohoto počtu dolů bylo ke dni zřízení Severočeských hnědouhelných dolů národní podnik jen 58 dolů v provozu, protože několik již vyčerpaných a neproduktivních uhelných dolů bylo po znárodnění do konce roku 1945 zastaveno. Na základě organizačně administrativních opatření se původní název Severočeské hnědouhelné doly národní podnik postupně měnil. 1. ledna 1952 na kombinát Severočeské hnědouhelné doly Most. 1. dubna 1958 na Sdružení Severočeských hnědouhelných dolů se sídlem v Mostě a od 1. července 1965 na Severočeské hnědouhelné doly oborové ředitelství Most. Znárodněné doly Chomutovsko-Mosteckého-Teplicko-Ústeckého hnědouhelného revíru byly s vynaložením velkých finančních investic postupně rekonstruovány a modernizovány, jejich provozy vybaveny novými strojními zařízeními, jakož i výkonnými technickými prostředky, přičemž se postupně přecházelo z hlubinného dobývání na povrchovou těžbu ve velkolomech. V roce 1945 bylo činných celkem 58 těžebních provozů, z toho bylo 34 dolů hlubinných, které dávaly 48,6% celkové těžby revíru a 24 povrchových lomů, jež poskytovaly 51,5% celkové těžby uhlí. Hlavním úkolem revíru po únoru 1948 bylo zvýšení produkce. Vše bylo podřízeno hlavnímu cíli – zvýšit výrobu za každou cenu bez ohledu na to, zda se to rentuje či nikoli a zároveň je postavit pod jednotný centrální vliv, který všemi prostředky usiloval o zvýšení těžby. Také způsob těžby se měnil převratným způsobem. V revíru pokračovala centralizace výroby. V roce 1949 bylo v provozu asi 55 těžebních lokalit a od té doby se jejich počet dále snižoval. V té době také přecházejí další doly na lomovou těžbu. Dovolovaly to především nové stroje, zejména rýpadla, která umožnila provádět skrývku v takovém rozsahu, o jakém se dříve nesnilo. Počet hlubinných dolů se dále jen snižoval a celková těžba revíru se každým rokem zvyšovala. V roce 1956 přesáhla 31 milionů tun, v roce 1964 už 50 milionů. V roce 1950 bylo v Severočeské hnědouhelné pánvi 29 dolů a 22 lomů a v roce 1970 již jen 12 dolů a 18 lomů. Po roce 2005 těží již jen jeden hlubinný důl Centrum v Dolním Jiřetíně. Těžba uhlí nebyla jen zdrojem obživy, elektrické energie a tepla, ale přinášela sebou i problematiku v podobě likvidace mnoha měst a obcí. Svou daň za nerostné bohatství zaplatilo i město Most, které muselo ustoupit těžbě uhlí. Ze starého města se zachovalo jen malé množství památek. Tou nejznámější je gotický kostel Nanebevzetí Panny Marie, který byl před těžbou přesunut k městu Novému. Tento přesun se stal světovou raritou, která přilákala a dodnes přitahuje velké množství turistů. Na výsypkách po lomovém dobývání vznikají rekultivované plochy, které mění ráz krajiny ve prospěch obyvatel.
Dobývání hnědého uhlí v severních Čechách má svou dlouholetou tradici, na kterou by se ani v době útlumu dobývání nemělo zapomenout.